No tak já vůbec nevím, jestli to natočilo. No tak se to asi nenatočilo. Tak to je mi líto. Si natočíme další hold. Dáme stávku. Málo zatažená ručka, málo hamtu na brzdy. Rover to by mohl být zajímavější. Ulala, taky nic moc. Nový auta dostal 8, to je také no jo. 360 téměř čistá. Máme i vetu, se deští.